Čau lidi, moje jméno je Filip a já vidím z kanálu Nenečtet a dneska se koukneme zpátky na Counter-Strike Global Offensive s Tekon a teroristy. Tady tento díl hned natáčím po tom prvním, tak uvidíme, jak se nám bude vést za teroristy. Předtím jsme hráli za Counter-teroristy. Vidíte, u teroristů je úplně jiný nůž. Což se mi líbí, že jsou tak nazvěsky odlišný. Tak toho jsem zabral dobře, teď on mám back 10. Headshot. Všechny největší o tomto gameplay jsem vysvětloval v prvním díle, takže by neměl být problém mezi všema. A nastavoval jsem si to ještě všechno. Trochu jsem si to stemnil, ale nějak moc to nepomáhá. Tak to zkusím ještě stemnit víc, ale uvidíme. Stavím si naši MP7. Vy, co jste neviděli první díl, tak se rozhodně koukněte. A hrajem zase na Monastery Arms Race, což je ten jeden mod. Oh, fuck this. Injure. Zase se nepletu podle té vajčičky. Up. Tak v Counter-Strike Google byl offensive traileru. Tam, kde byly v té jaderní elektrárně v Německu. Tak se asi nedivím, hop. Když tohle to mi připomíná spíš Rusko. Tak a tady to asi si dává úplně v pohodě. Kde? Pojď kámo. Pojď sem. Vysundám jednoduše. Přistoupil k nám, ještě ne. Přístup na smrt. Já jsem úplně levej. Viděli jste to? Já jsem se ani bude komici nedot. A to nebyl ani od ní metr. Hop, tak budem si nůž, aby jsme tam byli rychleji. Což v goučku jste nejrychlejší s nožem. Můžeme dát nějakým nepřátelům zadní vrátka tady. Nádherné zadní vrátka, tak. No, přebijeme si naší brokovnice hezky na broky. To byla na zase. Je to až vyhnu sem. No. Jebano. Tak další dead. Thomas. Opravdu upozorňuji, jestli to nebude náhodou vyslovovat špatně. Aďa, no, takhle nedaleko. To jsi měl tak 3 životy, ne? Já jsem si kompletně nekontroloval hápko, víš. Kriste. Jedna věc, co mě u counter-teroristů jednou překvapila, je, že se mi nějakým zázrakem hodilo mezi counter-teroristy. Tady AK-47, což tady v Counter-Strike jde jenom na teroristy. Samozřejmě, jak jsem u minulého dílu říkal, nechybí tady ani voice chat, což za to dávám Valve pěkný plus. Ale tomu, že já hrál Half-Life 2, Team Fortress 2 a jakoby ty podobné hry, anebo třeba i Half-Life 2 Deathmatch, tak vím, že tyto hry vždycky mají ten hezký voice chat. A Valve takhle usnadňuje právě, že lidem tu rychlou komunikaci.
bude jako otvírat ten chat a psát tam. Trvá nějaký chvilku. Jako jsme trochu vystřelili na slepo. Proč jsem? Tady jsem. Jdeme na to. Tady to jsem mohl chvíc. Tam u ní nám hezky koukala hlavička. Bude hezký headshot. Hop. A jakože když jsme u toho odstřelování, ještě se mi ani jednou nestalo, abych s odstřelováčkou v Counter-Strike nedal headshot. Teda pokud se netrefím. Když se do ní trefím normálně, tak vždycky dám headshot. Tak když nepočítám, mám první chvilky hraní. Když to neměl moc příjemnou zbraň. Tak. No víte, jak já jsem v té komunikaci zkušená. A musím si rychle někam zašantročit, aby na mě nemohl jen tak vyběhnout. Další kill. Jiš. Běž. Běhnu tady nahoru. Hop. Hezký headshot. Opravdu ty koce nám daří. To je divné, když natáčím, tak se mi docela daří. A já když nenatáčím, tak já si tím, že to máme na normál. Opravdu mám to nastavené na normál. A já občas hraju na hard, protože jsem světlý, jsem barec. A já to už na hard nějak nedávám. Tak tím levelím tady normálně. A někdy mi přijde, jak jsou strašně ty naši umělá inteligence tupí. Já si někdy říkám, jestli já náhodou nezhoršuju průměrnost tý naši umělé inteligenci. Protože já bych ohodnotil naši přátelskou umělou inteligenci za podprůměrnou, tak jo. Poslední kill musíme dát. To by mohlo být docela rychlé. No, se jestli tam se video bude krátké, proto těch gameplay ty konce udělám víc. No, to je něco, tam se vždycky tam. Ne. Ajajaj. To na mě zírá nějak. Wow. Což já utrfil třikrát. Divné. Asi měl nějakou tu ochranu. Na svoje bříško, aby neměl hladník. Wow, fuj. To proběhnu, tak. Proběhla jsem to. Dobrý. Oh. There's twin. A to by mohlo být hodně. Tak a tohle by mohlo být vše pro tohle video, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru a jestli chcete další díly z Counter-Strike Global Offensive, tak samozřejmě pište do komentářů a uvidíme, co bude dál, a za ní nechám tyto dva díly. Já se poroučím a u dalšího videa nazdar. Kecám, čau.